Takže bod 5 plným usnesením druhého zasedání. 5.1. Čepka i kapacita, samozřejmě splněno. Na webových stránkách úřadu je vyjádření provozovatele hospodářských sítí. Co se týká bodu 5.2, na vyžádání předložit zastupitelům k nahlédnutí na úřadu městské části seznam majetku a závazků městské části. Je tam pro informaci červeně zakroužkováno mapě Lipenců majetky městské části. Takže ten seznam je pravděpodobně na jednu stránku. Kde to je upevnice nebo na stavební? Já mám tady celou inventaři, ale jenom Ano, já jsem tam měl věc na poznámku na webových stránkách a v, myslím, že ve zprávě a teď ve záruky je uveden i číslo LV městské části 1655, kde je veškerý majetek uveden, kde jsou uvedeny i všechna věcná, břemena městské části, čili kdokoliv může nahlédnout do tohoto materiálu. Je to úplně stejný přístup nebo obdobný, jako když jdete na webové stránky městské části, tam stane to skoro 10% zárukou. A chtěl bych jenom připomenout, že pokud jde o k tomu majetku, městská část má 11 nemovitostí, které 11 nemovitostí, které využívá městská část nebo různé organizace, a podobně. Ten bod 5.3. Do dnešního dne, doufám, že tady pouze do dnešního dne jsme na něj schválený rozpočet, který máme. Takže audio zařízení ještě máme nakoupeno, ale v případě potřeby strváhám našeho kameramana, že záznam bude k dispozici. Já si teda uvědám, že se pokud zprávky je rozpočtený, ne, tak není na jedno samozřejmě. Tam nebyla ta hodnota, tam, když jsme se o tom bavili, tak tam bylo jenom, že se podložilo, až se schválí rozpočet. Takže to Tak, teď poprosím Pavla Rolíka, webovky na tom. Tak momentálně firma, jakoby, firma dává do výroby webové stránky. Snažíme se o to, aby to bylo co nejmodernější vzhled, ale asi to nejdůležitější, to vám odpovím možná na jeden váš dotaz, tak samozřejmě budeme požadovat, aby tam byl kalendář, kde bychom chtěli uvádět, jak kdy bude jednání rady, tak kdy bude jednání zastupitelstva a různé akce i v městské části. Takže tímto de facto i odpovídám na jeden váš dotaz nebo požadavek, co jste měli. Kdy to bude, to momentálně říci neumím, protože smlouva samozřejmě zavřená není, je to spíš takový dobrý slovo od, nebo vstřícný krok od firmy Webhouse, že se tomu věnuje, i když nemá podepsanou smlouvu. Takže na ní začnu úplně pracovat na našich stránkách až po úplně většinu schválení rozpočtu a podepsání smlouvy. Okay.